Přátelé, já vás zdravím u třetího vlogu. Dlouho jsme se neviděli v tomhle formátu videí, ale neměl jsem chuť ani náladu točit takovéhle videa. Ale dneska jsme vyrazili do Lovosic, kam nás pozval házenkářský klub Lovci Lovosice, s kterýma už nějakou dobu aktivně spolupracuju. Dělal jsem jim hymnu klubovou, dělal jsem pro ně nějaké další videa a oni mě pozvali na svoji největší akci, kterou každý rok pořádají, a to je Otvírák, což je první zápas sezóny spojený s turnajem pro XY milion klubů. Už ani nevím, kolik jich tam je. Jedeme tam asi na 2 dny, tak pojďte s náma, ukážu vám, jak to tam bude probíhat. Takže my jsme dorazili do Lovosic, právě jsme se ubytovali na hotelu a zapomněl jsem zmínit, že dneska je pátek, my tady budeme až do neděle a dnešní program je pouze takový, že teď se půjdeme někam najíst a potom nás čeká prohlídka tady toho areálu, ve kterém se bude turnaj Otvírák konat. Takže my se dáme teď dohromady po cestě, jdeme se najíst a vidíme se potom. My jsme po večeři a jdeme na prohlídku areálu za Michalem Krásným, díky kterému vůbec spolupracuju s Lovosicema nebo s Lovcema Lovosice. Michal se mi ozval asi před rokem a něco a dělal jsem pro Lovosice hymnu a od té doby spolupracuje a je to fajn kluk. Tak tohle je Michal Krásný, díky kterému já jsem vlastně s Lovosicema začal spolupracovat. Michal, co máš na starosti Lovosici? Já jsem v podstatě člen takového malého média týmu, který tady máme. Starám se vlastně o tvorbu toho kontentu, který my produkujeme na sociálních sítích, jelikož patříme mezi kluby, kteří chtějí šlapat v českém házenkářském prostředí do těch sociálních sítí, do té vlastní prezentace na internetu, tak se snažím, aby té práce bylo hodně. Jasně. Jo, tak jsme vlastně začali spolu, že Michal mě nějakým způsobem kontaktoval a dělali jsme na poprvé hymnu, kterou jste už slyšeli, a dělali jsme video s písničkou s hráčema z Lovosic. Takže za tohle všechno můžete poděkovat Michalovi, jinak já bych se do Lovosic nikdy nedostal. OK, my se jdeme podívat dál, jak vypadá areál Lovosické házené. Přátelé, dobré ráno. Včera už jsem zapomněl natočit nějaký závěr toho dne. Už jsem na to neměl moc energii, takže pokračujeme až dneska. Dneska je hlavní den turnaje, večer se hraje první zápas házenkářské ligy nejvyšší. My se teď půjdeme nasnídat, potom potřebujeme ještě něco zařídit ve městě a potom se půjdeme podívat na turnaj samotný. Tak pojďte s náma. Jsme po snídani a já nevím, jestli jsem to včera zmínil, asi spíš ne. V celém areálu je tady 8 hřišť, kde hrajou vlastně všechny věkové skupiny. Tady venku jsou jenom 4 a tam hrajou vlastně ty nejmladší. Takže v podstatě v celém tady tom sportovním areálu je jako už od rána naprosto perfektní atmosféra. Je tady 40 týmů. Doprava? Jde. Okay. Je tady 40 týmů, s každým přijelo asi, já nevím, 20 dětí podle mě. A všichni se vlastně pohybují tady v tom areálu, ve kterém my bydlíme. Takže v podstatě ještě v 10 nebo v 11 večer pod oknama byli mladí kluci s Bluetooth reprákama a pouštěli si tam jako Sergeje Barakudu a takové věci. A vlastně to samé bylo už asi o 7:30 nebo 8 ráno, kdy už se tam začali jako všichni scházet a probíhalo tam to samé, akorát ráno si pouštili Bena Kristova, asi je to
pro ně lepší na probuzení. Ale je to tady super, no. Jdeme teďka do města, potřebujeme najít lékárnu, tak snad něco najdeme, no. Je sobota, tak snad bude něco otevřený. Tak, my jsme trošku skočili v čase, teďka jsme byli na obědě, museli jsme odjet trošku mimo a vrátili jsme se a půjdeme se podívat na ty nejmladší účastníky toho turnaje, vyfotit se s nima a pozdravit je a tak. Běžte tam? Běžte všichni tak nějak, co tam vejde. Co jsme? My jsme ovci, lovosice, ještě je náš les, balony na OK, tak my máme za sebou generálku na večer s mladýma klukama, bylo to naprosto perfektní, jak jste mohli vidět. A teď jdeme odpočinout, pak budeme mít zvukovku na večer a večer už samotný první zápas sezóny. A tak je nějaký problém s technikou, takže zvukovka se posunula trošku dál, tak jsme se rozhodli vyrazit poznat místní krásu Lovosic. A objevili jsme tuhle mini rozhlednu Lovoš. Tam má krásný výhled na Vltavu. Která se bojí výšek, tak je to první rozhledna, na kterou vylezla. Necítí se tady úplně komfortně, takže půjdeme dolů. No a vlastně já jsem vám asi zapomněl říct hlavní důvod toho, proč já jsem do Lovosic přijel. Já jsem pro lovosický házenkářský klub dělal hymnu, no a oni mě vlastně pozvali na tuhle jejich největší akci, co pořádají hned na začátku sezóny, abych před prvním zápasem tu hymnu zaspíval. A teď přemýšlím nad tím, co je vlastně lepší, jestli mít za celý večer jako jeden song s tím, že si to rychle odbydu, ale zase když udělám nějakou chybu, tak o to víc si to budou lidi pamatovat. A nebo jestli je lepší se opravdu připravit na 15-20 songů a když tam člověk udělá chybu, tak to asi zase až tak nevadí. Mi dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte vy. Se jdeme ještě trošku projít a potom snad už samotná zvukovka. Takže my máme po zápase, bylo to skvělé, bylo to dramatické, končilo to remízou a byl to můj první prvolígový házenkářský zápas, který jsem viděl naživo. A chci moc poděkovat všem hráčům, fanouškům, všem lidem, kteří se za mnou přišli vyfotit, přišli si pokecat. Bylo to super,
Doufám, že se tady ještě někdy uvidíme a my už půjdeme asi spát, protože za dnešek toho bylo víc než dost. Přátelé, dobré ráno, dobré odpoledne. Včera už jsem večer nic moc netočil, protože byli jsme dost unavení, byl to fakt dlouhý den a netočil jsem už ani dnešní ráno z Lovosic, kde už teda nejsem. Ještě jsme se po cestě domů zastavili v Praze, aby jsme si to tady prošli. Každopádně tady asi tohle video ukončím. Díky moc všem, kdo jste přišli na Otvírák 2024 a díky všem, kdo jste se přišli vyfotit, kdo jste přišli pokecat. Bylo to úžasné. Díky moc a vidíme se u dalšího videa. Čau.